Vážení rodiče, milí žáci a přátelé školy, dovolte, abychom vás všechny my svým jménem pozdravili jako vedení Základní umělecké školy ve Zdonkách a tímto způsobem vám popřáli krásné prožití svátků vánočních a nastalé doby, kterou budeme společně prožívat. Chtěl bych poděkovat svým jménem všem učitelům, rodičům, paní zástupkyni, žákům za to, jakým způsobem jsme tento školní rok zatím prožili, jak jsme pracovali, a jsem pevně přesvědčen, že v nastávajícím roce to bude jenom a jenom lepší. Tak já bych ráda navázala na pana ředitele. Já bych chtěla všem popřát také krásné pohodové Vánoce, nejlépe v nejbližším rodinném kruhu. Děti, ať si to užijí krásně, třeba jim i sníh napadne a bude to paráda. Chtěla bych také popřát do toho nového roku hlavně pevné zdraví. A to ostatní už přijde samo. A chtěla bych nám všem popřát, abychom v tom roce příštím se tady na naší základní umělecké škole mohli potkávat, abychom mohli hrát koncerty, abychom mohli mít besídky, aby jsme se navzájem mohli motivovat, protože ta vaše podpora, podpora rodičů, to je ta nejlepší motivace nejenom pro vaše děti, pro naše žáky, ale i také pro nás, učitele. Strašně moc nám chybíte a těšíme se, že to společně zvládneme a že se tady potkáme u krásné hudby. Tak mějte se krásně a krásné svátky.